一下，继续继续。Nazdar. Zdravíčko, kluci. Pánové. Zdravíčko. Tak co, už jdou? Jo, jdou. A kolik? 5, 6, nevím. Jsou nad želvou vlevo od velkého zubu, rovnou nad chobotem. Aha, to jsou oni. Pohodlně se usaďte kolem svých radiopřijímačů. Vypadá to napět. Ahmed. Ahmede, jsi to ty? Ljoša! Salam aleikum, kamarád! Ahmede, ty ještě žiješ, ty hovno žrouk, ty zasranej! Ty mizero jeden odpornej! Ty ta semnice hnusná svinská! Já ti teď zabiju, ale hodně pomalu! Ljoša! Já střeva vyřezat tobě! Já krk podřezat, já tvou mamu jebat, tvoje táta jebat, tvoje bratr, sestra jebat! Vždyť na to nemáš péro. Palt. A teď vaše oblíbená píseň od skupiny AC/DC. Uhněte!